Vzpomínky nejlepších německých stíhačů létali proti nepříteli do poslední hodiny posledního dne, kteří byli ve své době pýchou Luftwaffe. Proti zdrcující spojenecké síle se německá SA vyrovnají kterýmkoliv bojovníkům v dějinách. Ale velká většina S nebyly profesionálové. Jaké byly jejich osudy po pádu Třetí říše? Stíhací SA Luftwaffe. V pondělí ve 21.30 na CS History.